Inženýr Lukáš Nejdl, PhD, akademický pracovník a vedoucí laboratoře analýzy a zobrazování z Ústavu chemie a biochemie Mendelovy univerzity v Brně. Dobrý den. Dobrý den. Tak já bych se vás chtěla, pane Nejdle, zeptat, jak jste se vlastně dostal k vědě? No, to je správná otázka. Moje cesta je taková trošku krkolomná, není úplně typická pro vědce. Sehrálo tam roli spoustu faktorů životních, spíš neúspěchů než úspěchů, které mě na tu cestu nějakým způsobem dostali. Já teďka přemýšlím, kde začít, jestli od střední školy, nebo klidně. Od střední školy, tak já jsem studoval ve Starém městě Uherského Hradiště obor ekologie a ochrana prostředí, takže jsem se jakoby zabýval tou krajinou, životním prostředím. A samozřejmě po ukončení tohoto studia tak jsem přemýšlel, co jí dál studovat. Spousta mých kamarádů právě šlo do Brna, tady na Mendelovu univerzitu, tak jsem nad tím nepřemýšlel a prostě jsem volil tady tuhle nejjednodušší cestu. V tomhle studiu jsem vlastně pokračoval i tady na Mendelově univerzitě. Pak na navazujícím jsem se věnoval i takovému zajímavému tématu, jako je venkov a nějak rozvíjení tady těchto věcí. A samozřejmě po ukončení zase tohle studia jsem přemýšlel, jestli ji nadále pokračovat v doktorském studiu, a bral jsem to tak trošku pragmaticky, že člověk spíše lituje toho, co životě neudělá, tak jsem si řekl, tak to prostě zkusím, přihlásím se na doktorské studium. Vybral jsem si to, čemu jsem v té době nejvíc rozuměl, a to je právě krajina aplikovaná ekologie. A bohužel ty přijímací zkoušky úplně nedopadly tak, jak jsem chtěl, takže jsem nebyl přijat. V té době jsem vlastně považoval svoje studium za ukončené a rozhodl jsem se teda, že začnu pracovat. V té době jsem vlastně navštívil jeden pohovor, bylo to v Praze, na ministerstvu životního prostředí, kde vlastně jsem vlastně mohl tento pohovor dělat na oddělení, kde se vlastně zabývají SEA koncepty, to znamená posuzování vlivů na životní prostředí. A paní ředitelka se mě pozvala proto, protože se tam viděla, že mám v životopisu státní zkoušku tady z téhle problematiky, ale bohužel jsem neměl praxi, která byla podmínkou, tak jsem zase tuhle pozici nedostal, ale dostal jsem nabídku dělat alternativu, jo, v menším rozsahu a jakoby záskok za mateřskou dovolenou. Tak jsem to samozřejmě s radostí přijal, řekl jsem si začít pracovat na ministerstvu hnedka po studiu, i když je to na nějaký záskok, je přece úplně strašně super. A takže jsem měl z toho velkou radost, navíc ten nástup byl až od ledna, jo, ten pohovor jsem dělal někdy v létě, takže jsem si říkal, udělám si ještě prázdniny, takže to bylo naprosto ideální, jenže bohužel, jak se blížil doba nástupu, tak se nikdo neozýval, a když jsem pak zjišťoval, co se děje, tak mi paní ředitelka oznámila, že se to místo neuvolnilo a že prostě jako, že mám smůlu. Takže to bylo další takové životní zklamání. No a tak jsem samozřejmě zase začal jezdit po pohovorech, to se mi moc nedařilo, protože už člověk byl nějakou dobu od toho studia a už to takové všechno těší. A začal jsem právě hledat nějaké další možnosti a našel jsem tady právě na stránkách našeho ústavu, že od února snad je možno, aby nastoupili nějací noví doktorandi do oboru chemie. A já jsem tady měl kamaráda, Jirku Sochora, dneska už je to pan docent, a kterému jsem teda napsal, řekl jsem mu, ahoj Jirko, chtěl bych se zeptat, jestli tahle možnost není i na jiných ústavech, že bych měl pořád zájem tu ekologii. A on říkal, on napsal mě, Lukášu, není, ale jestli se chce na něčem domluvit, tak se stav a zkusíme něco vymyslet. Tak jsem přijel do Brna a šel jsem tady za tímhle kolegou a říkal jsem mu tady tenhle svůj strastiplný příběh a on říkal, hele, no tak zkus tady pracovat jako v laboratoři, jako laborant, v chemické laboratoři. A říkám, ne, Jirko, hele, já chemii moc nerozumím a chemie, jo, to úplně není můj obor, a tak chtěl dělat tu ekologii, a on, že jo, tak tady mi celou dobu jakoby brečí, že tě nikde nechcou a teď ti nabízím přece takovou práci, jo, v laboratoři, tak proč to jako nevezmeš, říkám, máš pravdu, zkusím to, jo, moc jsem tomu nevěřil. A teda hnedka druhý den jsem nastoupil, což bylo taky velmi, velmi vtipná historka, protože si to pamatuju. Když mě představoval vlastně v té laboratoři, tak mě tam zavedl, byli tam mý noví kolegové a Jirka mě představil něco ve smyslu, tak vám vedu nového pracovníka, je to pan inženýr Lukáš Nejdl, naučte ho. No, dlouze se zamyslel, řekl, no neumí nic, neuž to váží. Takže jsem prostě začal dělat nějaký navážky, začal jsem dělat pracovní roztoky, začal jsem se postupně seznamovat s chodem laboratoře, jak se vlastně analyticky pracuje, a velice rychle jsem si uvědomil ten velký potenciál toho baráku, toho ústavu chemie a biochemie a toho oboru, který se tady dá studovat.
Vlastně jsem si řekl, že ty přístroje tady jsou, že tady jsou ti lidé, kteří tu vědu dělají prostě srdcem a to se prostě pozná. A řekl jsem si, že vlastně teďka stačí jednoduchý nápad a tenhle jednoduchý nápad jo, pak může se proměnit tady v těch přístrojích jo, v nějaký výsledek a ten výsledek pak může jo, měnit lidstvo. A to mě strašně zaujalo a řekl jsem si, to je to, co chci dělat, to je ta cesta, jo, které jsem se měl dát už dřív a prostě nedal. A tak jsem dostal pracovní smlouvu, byl jsem laborant a v létě byla možnost podat si přihlášku do doktorského studia chemie, kterou jsem si podal. Nějakým způsobem jsem to zvládl, jo, paradoxně, jo, a pak jsem teda začal své studium chemie, což bylo strašně těžký, trávil jsem tady 10-12 hodin denně, takže to bylo, no, úmrné, ale nějak jsem to zvládl a vůbec toho nelituju, bylo to super, vlastně těžím, jo, tady z toho, co jsem se naučil doteďka, jo, pak jsem vlastně po dokončení studia dostal možnost studovat, jako pokračovat jako postdoc, to znamená dál se věnovat tomu tématu, a prostě být tady na univerzitě a s tím, že pak po dvou letech asi jo, přišla ta možnost stát se vedoucím laboratoře, což jsem samozřejmě hrdě přijal a snažím se nějak pracovat dodnes. Takže to je teda neskutečný příběh, čili vy říkáte, že jste vlastně s chemií se potkal potom až na doktorát. S tou reálnou chemií. Nebo spíš jako laborant. Že? Tak, ano, tak až vlastně jako laborant. Ale musím říct, že ta reálná chemie, když člověk vidí ty výsledky a k čemu je to dobrý, úplně jinak k tomu přistupuje, než když sedí v té škole a musí počítat nějaký příklad, číslit nějakou rovnici, neví proč, jo, tak tam prostě nevidí ten smysl. Ale já jsem tam viděl ten smysl a měl jsem to strašnou touhu se dozvědět, jak to prostě funguje. Takže jsem šel spíš opačně. Tak to máme oba dva úplně stejný údiv v chemii, protože to vidím v tom úplně stejnou věc. Já bych se ale chtěla zeptat, protože hodně mých posluchačů třeba netuší, co to obnáší, co třeba obnáší takové přijímací zkoušky na doktorát. To znamená, vy jste první, jako by měl vystudovat nějaký obor a nedostal se na ten obor a potom jste zvládl se dostat úplně na jiný obor. Tak já jsem měl výhodu v tom, že jsem tady vlastně už nějakou půl roku jsem tady pracoval, takže jsem se prostě vyzkoušel reálně, že jsem schopný dělat nějakou tu vědu, že jsem schopný obsluhovat nějaký přístroj, vyhodnocovat data a že jsem schopný se za nějaký čas doučit to minimum, které je prostě nutné. Jo, takže ty lidi mě tady znali, právě ten kolektiv, který tady byl je, a pořád je úžasný, takže tam právě nebyl problém a ty přijímací zkoušky byly formou vlastně pohovoru a vlastně člověk řešil ten svůj záměr, nějaký studijní, co vlastně chce studovat, čeho chce dosáhnout a nějak to prostě šlo. Musel jsem slíbit, že se to hodně doučí. Jak je to dlouho, co jste nastoupil na doktorát tehdy vlastně na tu chemii? Kolik let? Od teďka. Aha. Ježi, to je strašná spousta. To zase musím počítat. Já vždycky řeknu nějakou, no, teď to bude asi devátý, počítám správně, devátý rok, 9 let. Aha. Protože já bych jenom chtěla prostě, aby prostě ten časový jako kdyby, posun tady byl vidět, protože vlastně z laboranta až na vedoucího laboratoře za 9 let. No, určitě, no, tak, možná no, za 8, no, no, tak za 8-7 let. Což je neskutečné, to blahopřeju a opravdu jde vidět, že to nadšení a i když to ten jako kdyby základ toho vzdělání se všichni myslí, že prostě musí začít prostě tou chemii už teďka, protože jinak neudělají tu kariéru, tak jste úplně skvělý příklad toho, jak to vlastně může fungovat. No jasný, protože ono je dobrý, když člověk zná těch oborů víc, protože pak to může kombinovat. Ono někdy, když víte strašně hodně informací o jednom oboru do hloubky, tak to někdy může být nevýhoda, protože potřebujete propojovat výzkumné skupiny, ty výzkumné záměry, musíte najít nějaké průsečíky. Když se vám to podaří, tak máte velkou šanci, že právě ten průsečík bude něco nového, hodně jedinečného. Mm-hmm. Takže je dobrý právě mít přehled z více oborů. To je úplně skvělá poznámka tady, protože vlastně myslíte, že třeba to naše vzdělávání nás připravuje na to, že by tady měla být ta mezioborová kooperace? Já si myslím, že to je podmínka, aby jsme byli konkurenčně schopní s celým světem, musí tam být mezioborová spolupráce. Jste konkurenční s celým světem? Určitě, 100%. 100%. 100%. Já jsem teďka to je novinka z léta, protože vám přijali nový článek vlastně do časopisu a já jenom tady přečtu ten anglický název UV-induced nanoparticles formation properties and their potential role in origin of life. Takže vy vlastně první, jenom když kdyby tak trošku dělám ten úvod, vy jste začala s ekologií, přišel jste na chemii a teď vlastně se zabýváte vznikem života. To je jedna část
toho mého výzkumného plánu, ten můj výzkumný plán bych asi shrnul, to se jmenuje vlastně světlem řízené reakce a procesy. A já se snažím tyhle světlem řízené reakce a procesy aplikovat do oblasti analytické chemie, snažím se aplikovat do oblasti materiálové chemie a právě ten další pilíř, který se ukázal jako velmi perspektivní, právě ta probiotická chemie. To znamená vysvětlit, jak vznikl život. Jak vznikl život? No, to je strašně těžká otázka a jsme tady asi museli mít na to samostatný pořád, ale těch teorií celá spousta, ale více či méně řeší, jak vznikají jednotlivé stavební bloky toho života, ale už se málo jakoby řeší, jak ty stavební bloky se proměnily v ten udržitelný život. Jo, to asi nejvíc, nejpropagovanější je tzv. RNA svět, že na počátku byly nějaké krátké RNA, které měly funkci enzymu, takže můžeme je nazvat ribozymy, a ty dokázaly katalyzovat sami sebe a takhle vlastně přenášet tu genetickou informaci bez nutnosti nějakého dalšího aparátu složitého. A právě před x lety se ukázalo, že celá řada nanočástic, které pak byly později nazvány souhrně nanozymy, mají vlastně ty stejné vlastnosti jako biologické enzymy. Že umí to stejné a plus daleko víc, že dokáží pracovat v celé šíři různých podmínek, v celé šíři teplot, pH, což klasický enzym je taková modelka, že prostě potřebuje mít striktně dané pH, teplotu a jinak prostě nepracuje, tak u těch nanozymů pracují v různých rozpouštědlech, vhodných, vodných, anorganických, takže prakticky v jakémkoliv prostředí. A právě můžou simulovat ty biologické enzymy a mě právě napadlo, jestli nemohly na rané zemi vznikat tyhle nanočástice a jestli právě nemohly spouštět první metabolické dráhy, ze kterých se pak stál ten život udržitelný. Já bych se teďka vrátila k nějakým pojmům, které jste zmínila, protože vlastně třeba enzymy si troufám tvrdit, že vlastně na střední školách třeba úplně v pohodě zvládají, vysokoškoláci nemluví. Ribozymy, to už někdy třeba narážím, jako kdyby, že vlastně ta znalost není, že prostě vlastně tím aktivním centrem je tam vlastně nějaká RNA molekula, která vlastně katalyzuje vlastně tu reakci. Přesně. Ale nanozymy si myslím, že to je pojem úplně nový. Je můžete jenom trošku ještě více vysvětlit ten pojem nanozym? Jo, tak je to obecně to nanočástice, která plní funkci enzymu. Takhle jednoduše. A nanočástice, a jaké je složení? To pořád může být jakékoliv, může to být zlatá, stříbrná, může to být kvantová tečka. Právě kvantové tečky, to jsou ty nanočástice, které mě baví nejvíc. A vybrali jsme je jako experimentální příklad právě pro ten vznik života, protože mění významně své vlastnosti na základě velikosti, což považuji jakoby za důležitý faktor, protože u těch klasických nanočástic můžeme pozorovat nějakou danou vlastnost, která je prostě daná, ale u těch kvantových nanočástic se ty vlastnosti mění v závislosti na velikosti ty částice. Ono totiž, já tady jenom trošku dělám takovou okliku, protože já už jsem měla pár rozhovorů i s lidmi, co taky pracují vlastně na nanomateriálech nebo různých nanočásticích. A kolikrát se tak jako zmínili nenápadně, že dneska vlastně to nano je obrovský buzzword, jakože je to používáno jako jak jen se to dá. A že kolikrát, že když nemáte to nano v tom nadpisu nebo vlastně v tom jakoby popisu té vědecké práce nebo toho záměru, tak vlastně máte menší šanci se dostat do nějakého časopisu. To je pravda, časovně používá slovo cancer, space a takovýhle. Takže ano, i vlastně, a mikro nebo nano. Takže vlastně i věda je vlastně ovlivněna takovými, řekněme, módními trendy. Ovšem, co se týče toho těch nanozymů, tak mě třeba jako by docela dost zaujalo to, že vlastně to, co popisujete, já přiznám se, že jsem nanozymy neznala, ale to, co popisujete, mi připadá něco jako obecně třeba průmyslové katalyzátory, které se používají. Jasně, to je to stejný. Jo? To stejný. Akorát tady mluvíme o nějaký biologický reakci, nebo je to hodně podobný, že mluvíme ve spojitosti s nějakým substrátem, který se nachází v té buňce nebo v tom těle a se prostě katalyzuje, takže vlastně je to podobný. Tím pádem, když se vrátím ještě k té, to zná tohle asi vlastně dlouhodobější vědecký záměr u vás. Ta původní myšlenka je stará 3 roky asi. No a tím pádem, k čemu jste teda došli? No, v té publikaci mi došli na to, že ty kvantové tečky mohou vznikat právě v tom probiotickém prostředí na té rané zemi, právě ve vlivem UV záření. K tomu, aby vznikla, potřebujeme kovy a nějaké tioly, to znamená jakákoliv látka, která má SH skupinu. Když se na ní posvítí a bude tam nějaký kov, tak se sformuje do podoby kvantové tečky. A když se nachází ještě v tom roztoku amoniak, tak můžeme ty kvantové tečky vyladit
od modré emise až po červenou emisi, a což je právě strašně super na těch kvantových tyčkách, že vy na základě emise, to znamená, jak oni fluoreskují, dokážete odvodit tu jejich velikost, protože ta je striktně daná tou emisí, nebo ta velikost udává tu emisí. Takhle. Aha, takže ještě k tomu pojmu kvantová tečka. Kovy po posvícení UV zářením sformují nějakým způsobem nanočástici z čeho? No, tady z těch kovů a jakoby ta látka, co to drží pohromadě, je ten tiol. Je ten tiol. Jaký tam nějak koordinuje. A jak se stane, že to fluoreskuje? No, to je právě ta velká záhada té kvantové mechaniky, nebo té kvantové chemie, že právě ta definice kvantové tyčky, to jsou nanokrystaly o velikosti 2 až 10 nanometrů, kdy vlastně těch vlastností, jak v pohledu optických, elektrických, nebo pak chemických, těch nanotematických, jsou dány právě tou velikostí, což u normálních hmoty nepozorujeme. Tam máme nějakou plochu, když zvětšujeme reakční plochu, tak nám probíhá třeba reakce bouřlivěji a to je všechno. Ale u těch kvantových nanočástic se významně liší, mění vlastnosti právě jsou dané tou velikostí, což je právě strašně super. Jo. Takže vlastně vy máte nějakou jinou další metodu změřené různé ty jakoby velikosti těch nanočástic a potom vidíte, že se chovají takto, že v tuto chvíli fluoreskují tímto způsobem. Jo, protože když vytváříte jakékoliv nanočástice, tak vlastně nevidíte. Oni jsou malé, jsou neviditelné, maximálně vidíte, jestli vám roztok barví do žlutá, nebo se nějak zakalí, ale u těch fluorescenčních nanočástic, což jsou právě kvantové tečky, hnedka okem posoudíte, jakou mají velikost. Samozřejmě třeba udělat nějakou verifikaci na mikroskopu, jo, změřit nějaké spektrální vlastnosti, ale jo, ten první výsledek vidíte prakticky hnedka posouzením okem. To je docela fascinující, myslím si, že tohle je extrémně zajímavé téma, ale mě by ještě třeba zajímala další věc. On teďka se hodně rozmáhá ve vědě také spolupráce s teoretickými chemiky. Pracujete také s nějakými? Je tam malý právě, ano, snažím se o to, nebo chtěl bych do budoucna, protože je dobrý něco teoreticky spočítat a pak to prakticky naměřit. Když se vám to povede, tak je to prostě win-win a pak se to dobře publikuje. Jo, to je pravda. Akorát se moc často se nestává, že by to třeba vycházelo, no, takové jsou moje zkušenosti. Já jsem psal nějaký posudek na bakalářskou práci a tam měla svědčena kvantové výpočty a moc se teda nepotkala s tím reálným. Kvantový svět, ono je to docela reálný svět a kvantový svět. Má se to vůbec někdy potkat, někdy mi to připadá, že to není ani možné. Tak je snaha to propojit tyhle teorie, zatím se nikomu nepovedlo. Ano, přesně tak. To chcete po bakalářské studiu nebo studiu z bakalářky? Ne, tam šlo to, že predikovala nějaké látky ve směsi, které tam mohou vznikat po termolýze a moc to nepotkalo. Nevím proč. Super. Já bych se možná ještě dostala do takového toho reálného světa ve vaší ve vědecké práci. Jak vypadá váš typický den? Typický den? Práce samozřejmě. No, jednoduchý, přijdu do práce, uvařím si kafe, začnu číst e-maily, až vyřídím e-maily, tak si řeknu, že by bylo dobré začít zpracovávat data, tak se snažím pracovat na nějaké publikaci, většinou jich mám rozděláno víc, protože většinou se někde něco zasekne, tak je dobrý, že se nestá, tak přijím na další práci, takže zpracování výsledků, dělání obrázků, psaní textů. Když už z tohohle mám dost a už jakoby nějak jsem unavený, tak si třeba namyslím nějaký experiment, naměřím si to, provedu nějakou základní charakterizaci v laboratoři a když to aspoň trošku funguje, tak jak bych chtěl, tak pak to třeba můžu delegovat na nějakého studenta v rámci bakalářské práce, jiné práce nebo takhle. Kolik studentů teďka vedete? Jsou to jednotky studentů. Jsou šikovní? Jak to dneska hodně lidí vám řekne, že jsou studenti horší a horší? Já to nechci nějak to hodnotit. Ano, je zase dobrý, že vůbec jsou nějací. Ono je lepší mít nějakého než žádného. Taková diplomatická odpověď. A většinou záleží. Jsou samozřejmě velké rozdíly i mezi univerzitní. Například v univerzitě zase historicky ta chemie úplně je o něco horší úrovni než třeba na Masarykově, nebo kde prostě mají přímo obor. Takže tam ty určitě teoretické znalosti jsou lepší, ale ty praktické se prostě naučí až v té laboratoři a je to pak asi individuální. No. Myslíte si, že jste dobrý vedoucí laboratoře? To nedokážu posoudit, já jsem strašně kritický, takže já bych se musel asi hodně tady schazovat. No. A co si myslíte, že takový ideální vedoucí laboratoře musí jako kdyby mít jako za vlastnosti, nebo co musí splnit? Tak musí umět komunikovat s lidma, protože myslím si, že práce s lidmi je ta nejtěžší. Musí umět motivovat, měl by umět vytvářet nějaký vědecký tým a samozřejmě umět financovat, zhánět
peníze, což vlastně je taková ta věc, jo, když člověka baví ta věda, tak postupně co stoupá v tom žebříčku a stává se na nějakou tu vedoucí pozici, tak se s něho stává takový manažer. No. Takže je byrokraticky zatížený a právě si vážím našeho ústavu v tom, že tady máme samostatný jakoby, projektový aparát, který nám významně ulehčuje při podávání projektu. Hledají výzvy, pomáhají nám vytvářet nějaké tabulky, když člověk neví, jak to tam má prostě vložit nebo v jakým formátu, nebo jak to prostě napsat, tak prostě se zeptá a poradí mu a strašně nám to odlehčuje všem. Mm-hmm. A můžete trošku jenom vysvětlit, jakým způsobem funguje to financování? Odkud pochází většinou ty peníze pro financování vědy? Tak jsou to státní peníze, evropské peníze, základ, takže člověk si žádá formou grantů, které jsou hodně kompetitivní a musí napsat ten projekt, což ta vědecká část není takže takový problém. Horší nebo aspoň mou pohledu je pak všechny ty ostatní tabulky, kdy musíte vědět, kolik peněz potřebujete, na co je utratíte, jo, udělat nějaký plán, jak to bude vycházet, což samozřejmě nevíte, jak to bude vycházet, to prostě věda. Jo. Takže to musíte dát dohromady. No a pak, když vám ten projekt vyjde, tak si zakřičíte hurá, ale pak si pozdechnete, protože víte, že musíte psát nějaký průběžný zprávy, závěrečný zprávy, monitorovací zprávy, jo, plnit indikátory, ke kterým se zavážete, to jsou vlastně publikace. A je s tím hodně práce. Takže na tu vědu samotnou už pak člověku nezbývá a musí to prostě delegovat na ten tým. Mm-hmm. Nemrzí vás to? To je přirozená evoluce, to prostě je. Jo. Když zmiňujete vlastně to publikování, hodněkrát se říká, že samozřejmě, vy jste prostě něco objevili. Objevili jste, že tady existují, že prostě se dokážete jakoby vytvořit nějaké ty kvantové tečky nebo nanočástice, které potom mají prostě vliv na tvorbu těch, no prostě mají v tom původu života, můžou mít prostě nějaký vliv. Ale co se stane, že když vy prostě vyslovíte nějakou hypotézu, děláte experimenty, ono to prostě to vyvrátí, to, jako kdyby tu vaši hypotézu, to znamená, jako kdyby to nepotvrdí. Je možné publikovat i takové negativní jako výsledky? Já přemýšlím, jestli to vůbec takhle dělá, že podle mě, jo, že jako vy nevyvracíte vyloženě nějakou teorii, nebo přemýšlím, nevím, teď si úplně nejsem jistý teda. Jo, možná jsem to jenom nedokázala ještě specifikovat, ale častokrát jakoby slyšívám, že prostě negativní výsledek není výsledek a není hoden po publikování. Ne, každý výsledek je výsledek a on je právě pak na tom vedoucím pracovníku strašně důležitý, aby tam rozpoznal, jestli je to špatný výsledek nebo dobrý výsledek, protože i špatný výsledek se může ukázat, že vlastně geniální výsledek a vlastně nevíte dopředu, když se to objeví něco úplně nového, to prostě nevíte, jak to vyjde. Takže ono to nějak vyjde a když to má nějaký smysl. Třeba nedojdete jak v pelíškách, když vaříte knedlík, vyjde vám nok, tak to neznamená, jo, že prostě je to špatný a musíte právě přijít na to, čemu je to dobrý a co tím teda, jaký problém se teda vyřešili, no. Aspoň takhle si to obhájit. A někdy právě tyhle objevy jsou daleko zrušující, daleko lepší než ty původní záměry. Ono totiž vlastně v oblasti vědy, oproti třeba ostatním oblastem, ve kterých lidé jakoby pracují a podobně, tak tam většinou mají nějaké stanové výsledky, ví, k čemu jdou. Jak je těžké jakoby udržet se na té cestě a zůstat v té vědě, přestože se vám třeba jakoby nevychází a vlastně častokrát jsou některé věci dost náhodné a dojdete prostě k závěrům takhle jako... To je strašně těžká otázka, protože ono dá se říct, většina výsledků, co člověk jakoby produkuje, jako není to, co bych chtěl, jo. Takže to je snad 90% určitě. Pak z těch 10%, jo, jako jsou, co jakoby se povede, on to něco dělá, reaguje to, ale jenom 1% je prostě z těch 10 je prostě nějaký fakt dobrý výsledek, jo, který pak stojí třeba dál rozpracovávat a stojí se tomu dál věnovat. No. A takže je to spíš ta frustrace. No, Přesto tam zůstáváte. Jo, tak člověk se nesmí dávat. Protože pak, když se něco povede, tak to pak vyváží to frustraci. Ano, rozumím. Ale často teda právě, když mluvím s těma lidmi, že vlastně to většinou považují za svůj obrovský úspěch to, že to vydrželi a že stále v té vědě působí. Tam je strašně vidět ten time management. Jo. Prostě ono nejde se do nekonečna věnovat nějakým, jo, když to prostě nejde, tak to prostě nejde. Jo, pak člověk musí uvážit, jestli když tomu budu věnovat ještě den nebo týden, jestli to někam posunu, jo, protože do nekonečna prostě to nemůžu furt zkoušet, protože když to prostě nejde, tak to jo, je dobrý říct, že to nejde, jde prostě jinam. Jo. A je dobrý mít prostě něco v záloze, aby člověk pak to mohl použít, vykázat to, když se tohle nepovede, takže je to těžký. No. Mm-hmm. Zkusím se vás zeptat na takovou hypotetickou otázku.
Kdo by byl pro vás úplně ten, představte si, že si můžete vybrat, jako kdyby přijde vám několik studentů a máte jako kdyby jenom třeba jen dvě místa a přijde vám 10 studentů a chtěli by pro vás pracovat. Co myslíte, že by vás jako kdyby utvrdilo v tom, že si vybrat, nebo co by vlastně ten student musel umět nebo znát, abyste si ho vybral? To je strašně těžká otázka. Já takhle jsem nad tím nikdy nepřemýšlel, protože člověk řeší naopak tu otázku, že ti studenti prostě nejsou a prostě snaží se dát šanci všem, aspoň jo, když prostě to projeví. Mm-hmm. Tak asi by záleželo to, co asi jaké má zkušenosti, jo, proč tu vědu chce dělat, co k tomu vede a asi nějak to s ním probírat a ptát se a nějak takhle v formu nějakého dialogu. Asi, mm-hmm. Asi CVčko. Asi podle toho samozřejmě je důležité, ale to CVčka zase si člověk píše relativně, nechci co chce, ale může to být trošičku zkreslený, jo, stejně jak Facebookové stránky, tak když člověk dívá na Facebookové stránky, tak úplně moc neprosperují s realitou, takže chce to asi ten individuální přístup. No. Jo. A teď mi jedna věc vypadla, a už vím, ono často, lépe řečeno, prostě máme nějakou českou vědu, ale ona už na začátku, když jsme se začali bavit, tak jsme se bavili vlastně o tom, že bychom měli být světoví. Jak víte, že jsme světoví? Byl jste vlastně někdy vůbec v zahraničí? Je, tak teďka jste narazila na achilovou patu. No. Já jsem chvíli, to má takový trošku divný. No. Většina studentů, když nastoupí, tak právě nastupuje proto, aby se podívalo někam do světa, aby se někde to. Já jsem právě taková výjimka, takže já jsem nikde moc jakoby na stáži necestoval, nikde jsem moc nevyjel. Protože já jsem poznal tu vědu, která je tady a ta mě zaujala a neměl jsem prostě potřebu jít někam jo, do učení, do světa, ale samozřejmě to mě nejde úplně dobře, on obecně platí, je dobrý, aby ten student prostě vycestoval, aby se známil s jiným prostředím, aby se vlastně naučil něco nového, aby si dokonal angličtinu, aby se trošičku osamostatnil, takže určitě ano, ale já jsem v tohle takový trošičku samoroz. No. Jsem se vydal úplně jinou cestou a samozřejmě přemýšlím nad tím hodně, jestli ještě teďka, když je spousta různých příležitostí někam neodcestovat půl roku na rok, ale těžko hledám nějakou motivaci, krom dokonalení v angličtině, najít nějaké nové kontakty. Mm-hmm. Jo, protože dneska vlastně v globalizovaném světě můžete sedět v počítače, můžete si se všema povídat úplně stejně, musíte nikam jezdit. Jo, koronavirus vlastně toho byl svědkem, že konference probíhaly online, člověk nikam nemusel vlastně jet a všechno vlastně jde řešit počítačem. Takže, ale není to úplně dobře, je potřeba jezdit určitě. Mm-hmm. To já netvrdím, to jste řekl sám, ale... Snažím to vždycky posoudit, ale... Jo. Ono totiž třeba profesor Holý tvrdil, že by člověk měl zůstávat na zadku a radši makat, než aby si jenom vycestovával, protože se takhle může více soustředit. Tak to jsem netušil a tak to mě potěšilo. V jednom z jeho rozhovorů. Třeba já jsem naopak ten člověk, co zase tvrdí svým studentům, klidně běžte poznat venku a vraťte se a přivezte to sem. Ale super. Říkám, tady není dobrá špatná odpověď, tady je důležité, jo. Jak si nad tím stojíte a co si myslíte, že vám to dá. Já jsem na to štěstí, že jsem si našel tu vlastní cestu a kterou vlastně ve světě se ani moc nedělá, takže jsme tady nějakým způsobem jedineční, takže si to tady budu propagovat tady a spíš se budu snažit, aby ty lidi jezdili sem a tady se to učili třeba. Mm-hmm. To je takže takhle z toho skvělý cíl. Daří se vám lákat třeba lidi ze zahraničí? Máme teďka jednoho postdoka z Iránu. Mm-hmm. Z Iránu? Ano. A krásná země. Souhlasím. Tak, myslím si, že ta vaše cesta je fakticky velmi inspirující, protože ono i tak, když dělám jakoby často rozhovory s různými lidmi, tak ony ty cesty byly fakt různé. Co mě teda jako fascinuje, je, že velmi často se setkávám s lidmi, kteří vlastně začali tu školu prostě studovat a jsou už úplně na té stejné škole, už na tom třeba i tom postdoku. A někdo zase tvrdí, že ten postdok je lepší dělat v zahraničí a tak dále, ale říkám, že tady prostě fakt není jedna správná cesta a je důležité, že si každý nějak vybere. Líbí se vám vaše cesta? Moc. To je skvělý. Mě by možná to zabere trošku jakoby přemýšlení, ale takhle jako co byla třeba pro vás taková situace nebo zkušenost, která vás nejvíce ovlivnila v tom vědeckém životě? Tak první to byla ta šance, že jsem dostal tu šanci vůbec tu vědu dělat, jo, protože myslím si, že to není úplně to je normální, aby prostě člověk, co studuje ekologii a zabývá se tady touhle problematikou, jo, dostal tu šanci studovat úplně něco jiného, takže jsem rád za tu šanci. A co mi ovlivnilo, no tady ten přístup těch lidí, no, protože dá se říct, že nejsou tady žádné zkostnatělé struktury, na všem se dá domluvit, všechno je prostě tak, jak by se mělo dělat.
A to je strašně super, strašně dobře se to pracuje. Takže referujete tady k ústavu chemie, biochemie. Určitě, předpokládám. Určitě. Jo, takže to je skvělé slyšet. Já doufám, že třeba někteří z mých studentů aspoň zjistí, že tady vůbec na Mendelově univerzitě máme takové skvělé pracoviště. A pokud by vám nevadilo, tak já bych potom dala i kontakt třeba na vaši laboratoř a na vás. To bylo vlastně určitě dělat. Super, protože studenty potřebujeme a kdyby jakýkoliv projevil zájem, studujeme jakýkoliv téma, které se tam možná dočíte na těch stránkách, tak to bylo super. Ještě by mě zajímala jedna věc. Ono totiž já třeba, když jsem byla na střední škole, tak já jsem se dostala už do výzkumného týmu vlastně během střední školy. Je možné něco tady takového i u vás? Ano, Sočky, středoškolské odborné činnosti, máme s tím taky zkušenosti. Tak já doufám, že příští rok nám ta ministerstvo školství povolí zase ty Sočky dělat, protože letos nám je zrušili a já jsem taky se dívám v komisi, takže vlastně doufáme, že no, posílali jsme už veřejný otevřený dopis, protože to zase zrušili na příští rok, ale doufáme, že ano. Takže chtěl byste třeba ještě vlastně třeba nějaký poslání nebo nějakou věc vzkázat právě lidem, kteří se chystají třeba na tu cestu vědy? Vůbec jako nastoupit jako vůbec? No, aby se toho nebáli, jo, protože já se to docela na začátku bál té chemie, ale pak když člověk vidí, co všechno jde, a tak je to strašně super zrušující, vytvořit nějaký výsledek, udělat z toho publikaci, pak to odeslat, jo, je to super, takže ať se to nebojí a ať mají svoji hlavu, samozřejmě musí přistupovat ke všemu s pokorou. Protože to je strašně důležité a nesmí házet tu důležitá. Protože budou lidi prostě kritizovat tu práci, co budou dělat, ale když se jim povede jim tu práci obhájit, tak pak budou vědět, že je prostě super a že je prostě konkurenceschopná. Takže moc krát děkuji za rozhovor. Děkuji moc.